Jak vám chutná ta zmrzlina, děti? Moc! A kdo chce koťátko? Já chci strakaté. Tady máte. Dnešní ráno je tak úžasné. Tuším nějakou zradu. Jasně, prodají nás jako figuríny na testy aut. Kaž by to bylo Volvo. Ale děti, nebuďte hned tak podezíravé. Zahaj akci. Očkování! Já vám dám pěkné obrázky a lízátka. Děti, buďte rádi, že žijete v zemi, kde už téměř žádné dětské nemoci. Au! Karate! Párte, ta kostra bezdomovce není věc na hraní. To je absurdní, jehel se bojí jen mimina a bývalí feťáci. Jen si poslušte. Dostanu lízátko. Tak už nám zbývá jen Bart. A ještě Maggie. Tu jsem dostal, když jste se nedívali, ani nemuchla. Tak dívej se z okna, ať přijdeš na jiné myšlenky. Dětský hřbitov. Až bude po všem, dostaneš taky lízátko. Ne, díky, už jsem si posloužil. Má poklona, injekce se nekoná. Ať si utíká, mé jehle stejně neujde. Šarlín, pár dní tu nebudu. Ale já tu ledvinu potřebuju okamžitě. Násilí mezi černochy musí skončit. To je za doktora Kinga. Nic si z toho nedělejte, já si nenechám ani ostříhat nechty. Zdá se, že jsem na tebe krátkej, Bart. Co? Díky, Barney. Už vás nepotřebujeme, vočko. Ve vaší kůži se mi líbilo, pane doktore. A mimochodem, do knihovny už radši nechoďte. Pardon. Zas tak hrozné to nebylo, ne, Barte? Někdy je zbytečné se bát, když... Co je? Co se to děje? Já neslyším! Doktore, proveďte diagnózu. Obávám se, že mu z toho očkování zdužely ušní dírky. Možná je čas promluvit si o vedlejších účincích. Sluch by se mu měl vrátit do jednoho dne. Pokud ne, zavolejte mi na Bahamy. Zatím může komunikovat tímto perem. Jú! Píše hezky, zkuste si ho. Dík. Zřekl jste se práva na žalobu. Týdeník Přechodná hluchota. Přestaň, Homere! Naval šrajtofli, smrade! Zrekvírujem ti kapesný! On si z nás nic nedělá. Asi ví, že všichni rváči jsou vlastně sraby. Jsme náraní? Já vím, jaký to je. Jsem hluchý od té doby, co vybuchl ten boiler. Ale naučil jsem se odezírat. Vytravili! Co jsi to řekl, mý matce? Aby bylo jasno! Tak ty nohy smrdí proto, že se v práci celý den brodí v hnoji. I tak je to ta nejlepší kavárna v Glasgow. Barte, podej kečup. Barte, podej mi kečup! Tati, on je hluchej. A jo, pardon. Barte, kukuřici. Barte, kukuřici! Zítra bys neměl chodit do školy, měl bys radši zůstat doma. Ale mami, zítra je zápas v Oslo basketbalu. Žáci budou hrát proti učitelům. Oslo basketbal? Já jsem všechno slyšel a ty ne. A jo, připomeňte mi to, až jsem